Audiotéka uvádí audioknihu Gepard. Napsal Giuseppe Tomázi di Lampedusa. Přeložil Jaroslav Pokorný, čte Lukáš Hlavica. Kapitola první, květen 1860. Nunk, et in hora mortis nostre. Amen. Každodenní odříkávání růžence bylo u konce. Půl hodiny pokojný hlas knížete připomínal tajemství slavná i bolestná. Půl hodiny jiné, promíchané hlasy tkali vlnivé šumění, od kterého se oddělovaly zlaté květy nezvyklých slov, láska, panenství, smrt. A dokud trvalo to šumění, jako by se byl změnil vzhled rokokového salonu. Dokonce i papoušci, kteří rozpínali duhová křídla na hedvábných čalounech, vypadali ustrašeně. Ba i Magdaléna mezi dvěma okny vypadala spíš jako kajícnice, než jako pěkná plavovláska, zatoulaná v kdo ví jakých snech, jak jí bývalo vidět vždycky jindy. Teď, když hlas umlkl všecko se vracelo k obvyklému pořádku nepořádku. Dveřmi, kterými odešlo služebnictvo, vběhl honicí pes Bendiko, rozesmutnělý, že ho vyloučili ze společnosti a zavrtěl ocasem. Ženy pomalu vstávaly a komíhavý odchod jejich sukní odkrýval kousek po kousku mytologické nahoty, jež se rýsovaly na mléčném podkladu dlaždic. Zakryta zůstala jen Androméda, které tunika otce Pyrona, zabraného ještě v dodatečných modlitbách, na hezkou chvíli zabránila vidět zase stříbrného Perzea, jenž k ní přes vlnobití letěl na pomoc a pro polibek. Na stropní fresce znovu procitla božstva. David Ritónu a Driát, které se sletovali od hor a od moří do zátoky Zlaté mušle, aby velebili slávu domu Salinů, se najednou tak rozjásali, že nedbali ani těch nejprostších pravidel perspektivy. A nejvyšší bozy, knížata, mezi bohy, Jupiter, metající blesky, zachmuřený Mars a Nivá Venuše, kteří předstihli houfy nižších bohů, ochotně podpírali modrý štít s gepardem. Věděli, že se teď na 23,5 a půl hodiny zase ujali vlády nad vilou opice po stěnách se zase začaly šklebit na malajské papoušky. Pod tímto palermským olympem chvatně sestupovali z mystických sfér i smrtelníci z domu Salinu. Děvčata si upravovala záhyby šatů a vyměňovala si mezi sebou blankitné pohledy a slůvka v žargonu ústavních chovanek. Více než před měsícem od pozdvižení 4. dubna je z opatrnosti vzali z kláštera domů. Teď oplakávali baldachínové ložnice a kolektivní důvěrnost u spasitele. Chlapci si věli do vlasů pro obrázek svatého Františka z Pauly. Prvorozený dědic, své voda Paolo, už si chtěl zakouřit a protože se ostýchal zapálit si v přítomnosti rodičů, Přecházel a ohmatával přes kapsu slaměné pletivo baterky. V pohublém obličeji se zračil metafyzický smutek. Byl to ošklivý den. Irský ryzák Kviskardo mu připadal celý nesvůj a Fanny nenašla způsob, anebo neměla chuť, jak mu poslat obvyklý fialový lísteček. Tak proč se vlastně vykupitel vtěloval? Kněžnina úzkostná arogance nechala suše spadnout růženec do kabelky, vyšívané perličkami a krásné posedlé oči. Mezitím pokukovali po dětech otrocích i manželu Tyranovi, k němuž se drobné tělo vzpínalo v marném dychtění po milostném panství. Kníže mezitím vstal. Náraz jeho obřího těla rozechvěl podlahu, a v jeho jasných očích se na okamžik obrazila pícha z tohoto efemérního potvrzení jeho vlády nad lidmi i budovami. Položil nyní ohromný červený misál na židli, která stála před ním při odříkávání růžence, zastrčil šátek, na kterém klečel, a trochu mrzutosti mu skalilo zrak, když zas viděl skvrnku od kávy, jež už od rána drze narušovala rozlehlou běl jeho vesty. Nebyl tlustý, byl jen ohromný a neobyčejně silný. V domech obývaných normálními smrtelníky se hlavou dotýkal spodní růžice lustru. V prstech dokázal stočit dukátové mince jako hedvábný papír. A mezi vilou salinu a zlatníkovou dílnou běhali co chvíli tam a sem s opravami lžic a vidliček, které v potlačovaném hněvu u stolu často skroutil do kolečka ty prsty však dovedly také hladit a laskat velmi jemným dotykem, jak si k vlastní škodě pamatovala jeho žena Maria Stella. A vyleštěné šrouby, obroučky a knoflíky teleskopů, dalekohledů a hledačů komet, které se kupily v jeho soukromé observatoři nahoře na střeše vily, zůstávaly nedotčeny pod lehkým hmatem. Paprsky zapadajícího slunce toho květnového odpoledne zažíhaly růžový odlesk na medové pleti knížete. Prozrazovali německý původ jeho matky, oné kněžny Karolíny, její špícha před třiceti lety zmrazila lajdácký dvůr obou Sicílií ale v krvi mu kvasily jiné germánské prvky, které byly roku 1860 sicilskému aristokratu věru víc na obtíž, než aby je mohla vyrovnat přitažlivost běloučkých tváří a světlých vlasů v prostředí olivových pletí a havraní černi. Autoritářská povaha, jistá morální koženost a sklon k abstraktním myšlenkám, jež se vprostřed změkčilých mravů a obyčejů palermské společnosti změnili v kapriciezní panovačnost, ustavičné morální skrupule a pohrdání příbuznými a přáteli, kteří se podle jeho domění dávali příliš snadno unášet zákruty líné řeky sicilského pragmatismu. První a poslední zrodu který po staletí nedovedl ani sečíst svá vydání, ani odečíst své dluhy, měl silný a opravdový matematický talent. Zaměřil jej na astronomii a získal tím dostatek veřejného uznání i příjemné soukromé potěšení. Stačí říci, si, že se u něho pícha a matematická analýza družili k sobě a že v něm vyvolávali iluzi, že hvězdy poslouchají jeho výpočty. Zdálo se ostatně, že je tomu tak a že dvě planetky, které objevil, nazval je Salina a Čipera podle svého panství a nezapomenutelného Ohaře, roznášejí slávu jeho domu po pustých končinách mezi Marsem a Jupiterem, a že tedy fresky ve Vile byly spíše proroctvím než lichocením. Z jedné strany ho poháněla pícha a intelekt pomatce, z druhé, smyslnost a lehkomyslnost po otci. Ubohý kníže Fabricio žil ve věčné nespokojenosti, třeba s zatváří mračného dia, hleděl na rozpad své vrstvy a svého dědictví a zůstával nečinný, ba dokonce necítil nejmenší chuť pokusit se o nápravu. Ta půlhodina mezi růžencem a večeří. Patřila k nejméně dráždivým okamžikům dne a kníže vychutnával už hodiny předem její pochybný klid. Sešel po krátkém schodišti do zahrady a na nejvýš vzrušený bendýko utíkal před ním. Zahradu uzavírali ze tří stran zdi a ze čtvrté vila, a ta uzavřenost přispívala k hřbitovnímu vzhledu, který ještě zdůrazňovaly rovnoběžné kopečky ohraničující zavlažovací stružky a připomínající mohyly hubených obrů. Na červenavém jílu rostly květiny v hustém nepořádku. Květy vyrážely, kde Bůh dal, a myrtové živé ploty jako by byly vysázeny spíš, aby v chůzi bránili, než aby ji vedly. Na konci vystavovala odevzdaně své více než stoleté vnady flóra kropenatá žlutočernými lišejníky. Po jejich bocích podpírali dvě mramorové lavice stočené prošívané polštáře také z šedého mramoru. A z jednoho rohu do toho zlatá akácie mísila své vlastní nevčasné veselí. Z každé hroudy vyzařoval dojem toužení po které záhy podlomila lenost. Tlící zahrada, stísněná mezi svými bariérami, Vydychovala za to tučné, smyslné a lehce zahnívající vůně jako aromatické látky kanoucí z ostatků některých světic. Kořená vůně karafiátů přehlušovala protokolární vůni růží a olejovou vůni magnolí, které stěžkly v koutech. Pod tím vším bylo cítit i vůni máty smíšenou s dětskou vůní akácí a cukrářskou vůní myrty a z pomerančového sadu za zdí jsem přetékala ložnicová vůně prvních oranžových květů. Byla to zahrada pro slepce. Zrak něco neustále uráželo, ale čich z ní mohl vytěžit silné, i když ne jemné potěšení. Růže Paul Neyron, jejichž sazenice získal kníže sám v Paříži, zdegenerovaly silné, necitelné šťávy sicilské země jim dali napřed rozbujet a pak zas schřadnout, apokalyptické července je spálili. Proměnili se v jakési zelí masové barvy, až neslušné, které však vydávalo husté a skoro chlípné aroma, v jaké by si žádný francouzský pěstitel netroufal doufat. Kníže si dal jednu k nosu a zdálo se mu, že voní k stehnu baletky z opery. Bendiko, kterému ji také nabídl, se zhnuseně odtáhl a pospíchal hledat zdravější počitky mezi mrvou a mrtvými ještěrkami. Ale v knížeti ta provoněná zahrada vyvolávala chmurné asociace. Teď to tu voní, ale před měsícem vzpomínal, jaký hnus se šířil po celé vile ze závanů nasládlého pachu, než odstranili příčinu. Mrtvolu mladého vojáka od pátého mysliveckého pluku, který byl zraněn v šarvátce z oddíly vzbouřenců u San Lorenza a dovlékl se zemřít až sem pod citronovníky. Našli ho na břiše v hustém jeteli, obličeji zalitý krví a zvratky, nechty zarité do země a po těle plno velkých mravenců. A pod bandalírem se vytvořila kaluš, Fialových střev. Šafář Ruso našel ty trosky, obrátil neboštíka, zakryl mu tvář svým červeným šátkem, zahnal větvičkou vnitřnosti do rozpáraného břicha, pak přikryl ránu zelenými záhyby pláště. A v jednom kuse z ošklivosti plival, ne sice na mrtvolu, ale dost blízko kolem ní. Všecko s uvážlivou zkušeností. Ale potvory nepřestanou smrdět ani po smrti, povídal. A to byla jediná pohřební řeč za tou opuštěnou smrtí. Pak vtelecí telecí spolubojovníci odnesli druha a toho prosím táhli po zádech až ke káře, takže z panáka zas vyhřezla koudel. Ve vile připojili k večernímu růženci de profundis za duši neznámého. A víc už o tom nemluvili, poněvadž svědomí žen v domě to plně uspokojilo. Kníže šel seškrabat trochu lišejníku flóře s nohou a začal se procházet sem a tam. Slunce vrhalo jeho ohromný stín po pohřebních záhonech. O mrtvém se už skutečně víc nemluvilo. A konec konců vojáci jsou vojáci právě proto, aby umřeli za krále ale obraz toho rozpáraného těla se často vracel ve vzpomínkách jako by se dožadoval smíru pro knížete to bylo možné jediným způsobem že překoná a ospravedlní jeho poslední utrpení obecnou nutností neboť umřít pro někoho a pro něco dobře to je v pořádku ale je zapotřebí vědět nebo aspoň mít jistotu že někdo ví pro koho nebo proč člověk umřel toho se domáhala ta zohavená tvář. A právě tady začínala mlha. Umřel pro krále, milý Fabricio, to je přece jasné. By mu byl odpověděl švagr Malvíka, kdyby se ho byl kníže zeptal. Ten Malvíka, kterého si přátelé vždycky volili za mluvčího. Pro krále, který představuje pořádek, kontinuitu, slušnost, právo, čest pro krále, který jediný hájí církev a jediný brání zrušení vlastnictví, což je poslední cíl sekty. Krásná slova, která vyslovovala všecko, co bylo knížeti drahé až do hlouby duše. Ale něco ještě skřípalo. Král, dobrá. Znal ho dobře aspoň toho krále, co nedávno zemřel. Ten nynější nebyl nic než seminarista oblečený za generála. A opravdu za moc nestál. Ale takhle se nedá uvažovat, Fabricio, odrážel Malvika. Jeden mocnář možná není navýši, ale monarchistická idea zůstane stejně tím, čím je. Není spoutána s jednotlivými osobami. To je také pravda. Ale králové, kteří stělesňují ideu, nesmějí, nemohou celé generace setrvávat pod určitou úrovní. Jinak, milý švakře, nad tím spláče i idea. Seděl na lavici netečný k dopuštění, které Bendiko dělal mezi záhony. Pes k němu pokaždé otočil nevinné oči, jako by žádal pochvalu za vykonanou práci. Čtrnáct karafiátů vytrháno, půl keře vyrváno z kořene, stružka zasypána. Vypadal opravdu jako člověk. Dej pokoj, Bendiko, pojď sem. A zvíře přiběhlo a položilo mu nozdry plné hlíny na ruku, dychtivé ukázat mu, že se nezlobí, že je vyrušil z té záslužné práce. audience. Tolik audiencí mu poskytl král Ferdinand. V Kasertě, v Neapoli, v Capodimonte, v Portici, u všech čertů. Službu konající komorník, který ho utlachaně doprovázel s dvourohým kloboukem v podpaží a s nejčerstvějšími neapolskými nemravnostmi nartech, s ním putoval nekonečnými sály se skvělou architekturou a bídným zařízením, jako celá burbonská monarchie. Pak zabočili do poněkud špinavých chodeb a na špatně udržovaná schodišťátka, až vešli do předpokoje, kde čekávala spousta lidí. Uzavřené tváře byřiců, žádostivé tváře doporučených prosebníků. Komorník se omlouval, pomáhal mu, aby proplul překážkou toho davu a zavedl ho do jiného předpokoje, vyhrazeného pro lidi ode dvora. Modré a stříbrné místnůstky. A po krátkém očekávání zaškrabal sluha na dveře a vpustili je před jeho veličenstvo. Soukromá pracovna byla malá a vyumělkovaně prostá. Na vybílených stěnách podobizna krále Františka I. a podobizna panující královny se zakyslým obličejem. Madonna od Andrej del Sarto nad malým krbem vypadala celá zaražená, že ji obklopují kolorované litografie svatých třetího řádu a neapolských svatyň. Na kazetě voskový ježíšek a před ním hořelo věčné světlo. A na obrovském psacím stole bílé papíry, žluté papíry, modré papíry, Celá zpráva království ve své poslední fázi při podpisu jeho veličenstva z boží milosti. A za tou přehradou Leister král. Už stál, aby nemusil ukazovat, jak vstává. Král s ohromnou smrtelně bledou tváří mezi vyplávlými licousy ve vojenském kabátě z hrubého plátna, spod něho šprýštil fialový vodopád plandavých kalhot. Udělal krok kupředu předu s pravicí už napřaženou k políbení, které pak odmítl. I toto Salino, blažený tyhle oči, že tě vidějí. Jeho neapolské nářečí zdaleka překonávalo Komorníkovo. Prosím, aby mi vaše veličenstvo ráčilo prominout, že jsem nepřišel v dvorní uniformě. Jenom Neapolí projíždím, ale nechtěl jsem opominout příležitost, abych pozdravil váš majestát. Salino, chceš dělat šprťouklata? Víš, že si v kásertě jako doma, jako doma samozřejmě. Opakoval, když sedal za psací stůl a chvilku vyčkával, než pozval hosta, aby si sedl. No a co berušky, co pak dělají? Kníže věděl, že v tomto momentu je třeba předložit peprný a zároveň bigotní dvojsmysl. Berušky, veličenstvo, v mých letech a se svatými manželskými pouty? Králova ústa se smála a ruce zatím podrážděně přerovnávaly papíry. Ale to bych si byl nikdy neodvážil, Salino, já se ptal na tvý berušky na kontesky. Končetá naše zlatá kmotřenka už bude veliká, učiněná slečna. Od rodiny přešli na vědu. Eh, ty, Salino, Neděláš čest jenom sám sobě, ale celému království. Věda to je moc krásná věc, pokud si člověk neveme do hlavy, že bude podrejvat náboženství. Ale potom odložil masku přítele a nasadil si masku přísného mocnáře. Poslechni salino, co pak se povídá na Sicílii o Kastelčikálovi? Don Fabricio na něho slyšel nadávat jak královské, tak liberály, ale nechtěl zradit přítele. Zaštítil se a držel se jen všeobecností. <laughs> Vznešený pán, slavné zranění, možná trochu starý pro námahy místo držitelského úřadu. Král se zachmuřil. Salina nechtěl dělat do našeče. Salina mu tedy nebyl na nic. S rukama opřenýma obsací stůl se chystal propustit ho. Eh, já mám takový práce. Celý království spočívá na těhle ramenou. Byl čas vytáhnout cukříček. Přátelská maska zas vyskočila ze škatulky. Eh, až zase pojedeš přes Neapolsalino, přijď ukázat končetu královně. Já vím, je moc mladá, než aby jsme ji mohli uvést ke dvoru, ale... Soukromý obídek nám nikdo nezakazuje. Makarony a pěkný holčiny, jak se říká. Zdravičko, Salino, mějte se pěkně. Ale jednou se rozešli nedobře. Don Fabricio se na odchodu už po druhé uklonil, když ho král zavolal zpátky. Salino, pojď na slovíčko. Říkali mi, že se v Palermu stýkáš se špatnou společností. Ten tvůj synovec Falconeri proč pak mu nenapravíš hlavu? Výsosti, Tankrédy se zajímá jen o ženy a o karty. Salino, Salino, ty si děláš dobrý den. Zodpovědnej seš ty, poručník. Řekni mu, ať si dá pozor na krk. Zdravíčko. Když se na zpáteční cestě znovu ubíral tou okázalou průměrností, aby se podepsal v královní návštěvní knize, přepadala ho sklíčenost. Plebejská srdečnost ho deprimovala stejně jako policajský úšklebek. Blažení ti jeho přátelé, kteří si chtěli vykládat familiárnost jako přátelství, pohrůšku jako královskou moc. On to nedovedl. A tak zatímco klepařil s bezvadným komorníkem, ptal se sám sebe, kdo je předurčen, aby nahradil tuto monarchii která nesla v tváři známky smrti. Piemonťák, takzvaný kavalír, který dělal takový poprask ve svém zapadáckém hlavním městečku, a nebylo by to totéž, turínský dialekt místo neapolského. A dost. Dorazili k návštěvní knize. Podepsal se Fabricio Corbera, kníže ze Saliny. A nebo Přijde republika Dona Pepička Macányho? No, děkuji, stal by se ze mne pan Korbéra. A dlouhý poklus zpátky ho neuklidnil. Nemohlo ho utěšit ani dostaveníčko, které už měl skorou Danolovou. Hm. Co se ještě dalo dělat, když se věci měly takhle? Přimknout se k tomu, co tu bylo, a nedělat skoky do tmy? Pak je třeba uchýlit se k suchým salvám, jaké třeskly přednedávnem na jednom ubohém palermském náměstí. Ale k čemu byly dobré i ty salvy? Bouchačkami se nevyřeší nic. Že je to pravda, Bendíko? Cing, cink, cink. Ozval se místo toho zvonek, který ohlašoval večeři. Bendiko běžel hubu plnou slin, jak už se předem těšil na hostinu. Jaký takový pěmunťák, myslel si Salina, když vystupoval po schodech. Večeře se ve vile Salina podávala s popraskanou nádherou, která byla tehdy stylem království obou Sicílií. Počet soustolovníků, dohromady čtrnáct, Páni domu, guvernantky a preceptoři už sám stačil vyvolat impozantní dojem u stolu. Tabule pokrytá záplatovaným ubrusem z nejjemnějšího damašku zářila ve světle mohutné petrolejky dočasně zavěšené pod muránského lustru. Okny ještě pronikalo světlo, ale bílé figury, které na temném pozadí nad dveřními trámy napodobovaly basreliefy, se již ztráceli ve tmě. Stříbro bylo masívní, leskly se poháry z českého skla, které se honosily na hladkém medailónu mezi vypuklinami písmeny F.D. Ferdinandus Dedit v upomínku na královský dar. Ale talíře, každý ozdobený vznešeným monogramem, byli jen pozůstalci z bitev, které svedli kuchtíci a pocházeli z různých servisů, ty největší, překrásný kapodimonský porcelán s širokým zelenomandlovým lemem zdobeným zlatými kotvičkami byly vyhrazeny pro knížete, který měl rád kolem sebe všecko v úměrné velikosti výmaje svou ženu. Když vešel do jídelny, všichni už tam byli schromážděni. Jediná kněžna seděla, ostatní stáli za svými židlemi a před jeho místem vedle sloupce talířů se rozprostíraly stříbrné boky ohromné polévkové mísy a na jejím výku čněl tančící gepard. Kníže naléval polévku sám. Vděčná práce, symbol autoritativních povinností, jaké mýval pater familias. Ale ten večer, a to už se nestalo dlouho, znělo zvonění naběračky o stěnu polévkové mísy hrozivě. Znamení velkého, zatím ještě zadržovaného hněvu. Jeden z nejděsivějších zvuků, jaké existovaly. Jak říkával ještě po čtyřiceti letech jeden syn, který tehdy ještě byl naživu. Kníže si všiml, že šestnáctiletý Francesco Paolo není na svém místě. Chlapec vstoupil i hned. Odpuste, papá, a usedl. Nebyl pokárán, ale otec Spirone, který zastával víceméně funkci ovčáckého psa, sklonil hlavu a odporučil se Bohu. Bomba nevybuchla, ale vítr jejího letu zmrazil stůl a večeře byla stejně skažená. A zatímco se mlčky jedlo, modré oči knížete, trochu zúžené mezi polozavřenými výčky ulpívali na jednom dítěti po druhém a brali jim strachy řeč. Hm. A zatím pěkná rodina, myslil si. Děvčata buclatá, kvetoucí zdravím, se zlomyslnými dolíčky a mezi čelem a nosem s tou mračnou vrázkou dědičným znamením salinů. Hm. Chlapci štíhlí, ale silní ovládali příbory s ostražitou prudkostí. Jeden už byl dva roky pryč: Giovanni, druhorozený, nejmilovanější a nejsvéhlavější. Jednoho krásného dne zmizel z domu a dva měsíce o něm nebyly zprávy. Až konečně přišel z Londýna úctivý a chladný dopis, ve kterém žádal o prominutí za obavy, které způsobil, a ujišťoval, že je zdrav a tvrdil ku podivu, že dává přednost skromnému životu příručího v uhelném skladu před příliš opatrovanou čti svázanou existencí v prostřed palermského pohodlí. Vzpomínka, úzkost o mladíčka, bloudícího v kouřové mlze toho kacířského města, zle zaškubala knížeti v srdci. Velice trpěl. Zachmuřil se ještě více. Zachmuřil se tolik, že kněžna, která seděla vedle něho, natáhla dětskou ručku a pohladila mohutnou pracku spočívající na ubruse. Neprozřetelný pohyb prospoutal řadu pocitů. Podráždění, že ho lituje, znovu vzbuzenou smyslnost, která však nesměřovala k ní, k té, jež ji vyburcovala. Bleskem se knížeti zjevil obraz Marianky s hlavou zabořenou do polštáře. Suše pozvedl hlas. Domenico? řekl sluhovi, jdi a řekni Donu Antoniovi, ať zapřáhne hnědáky do bričky. Pojedu hned po večeři dolů do palerma. Když pohlédl do ženiných očí, které zeskelněli, zalitoval toho rozkazu. Ale protože nebylo myslitelné, aby odvolával příkaz, který jednou dal, stál na svém a ještě přidal ke krutosti výsměch. Od Pirone, pojeďte se mnou. V jedenáct se vrátíme, můžete strávit dvě hodiny s přáteli v klášteře. Jezdit do Palerma v těchto zmatených dobách a k tomu v noci bylo očividně bezúčelné, ledaže šlo o galantní dobrodružství nevalného řádu. A vzít si za průvodce domácího duchovního byla urážlivá opovážlivost – Alespoň otec Pirone to tak cítil a byl tím dotčen. Ale samozřejmě ustoupil. Sotva pozřeli poslední myšpuly, už bylo slyšet v průjezdu rachocení vozu. Když komorník v sále podával Donu Fabriciovi cylindr a jezuitovi třírohák, kněžna teď už se slzami v očích učinila poslední pokus, jako vždycky marný. Ale Fabricio, v těchto dobách, ulice plné vojáků, plné vagabundů, může dojít k nějakému neštěstí. Útrpně se usmál, hlouposti stelo, hlouposti. K čemu chceš, aby došlo? Všichni mě znají, dvoumetrových lidí je v Palermu málo. S Bohem. A chvatně ještě políbil hladké čelo, které mu sahalo k bradě. Ale buďže v něm vůně kněžniny pokošky vyvolala něžné vzpomínky, anebo že v něm kajícný krok otce Pirona za ním vzbudil zbožné výčitky, když došel k bričce, měl na novo chuť odříci výlet. V tu chvíli, když otvíral ústa, aby ji poslal zpátky do konírny, zaletělo k němu z okna zhora volání Fabricio, můj Fabricio! a pak pronikavé výkřiky. Kněžna měla zase svůj hysterický záchvat. Jedeme, řekl kočímu, který stál na kozlíku s byčem šikmo přes břicho. Jedeme do Palerma. Důstojného pána necháme u jezuitu. A přibouchl dvířka dříve, než je mohl komorník zavřít. Nebyla ještě noc, a cesta sevřená vysokými zdmi se táhla bílá do dálky. Sotva vyjeli z panství salinů, bylo vidět nalevo polozřícenou vilu Falconeriů, která patřila Tankredimu, jeho synovci a poručenci. Otec marnotratník, manžel sestry knížete, probil celou podstatu a pak umřel. Byl to jeden z těch naprostých úpadků, při kterých se nakonec dává slít i stříbro z příjmků na livrejích. A po matčině smrti pověřil král strýce Salinu poručnictvím tehdy 14-letého synovce. Popudlivý strýc si neobyčejně zamiloval chlapce, kterého předtím téměř neznal. Zjistil u něho vzpurné veselí, frivolní povahu, kterou čas od času popírali nečekané krize vážnosti. Aniž si to sám přiznával, bývalo by mu milejší, kdyby byl jeho prvorozený syn on, a ne ten hodný pitomeček Paolo. Teď v 21 si Tankrédy popřával pěkné časy za peníze, které mu poručník ochotně posílal, někdy i z vlastní kapsy. Kus kluka, no, kdo ví, co teď zrovna tropí? Pomyslel si kníže, když se blížili k vile Falconeriů, již dodávala v temnotě ohromná buganvilie, přetékající ven z brány záplavou kaskád biskupského hedvábí, neoprávněný dojem okázalé nádhery. Kdo ví, co teď zrovna tropí? Protože král Ferdinand, když mluvil o mládencových špatných stycích, Nejednal správně, že to řekl, ale ve skutečnosti měl pravdu. Tankrédy se zapletl mezi přátele hráče a přítelkyně, jak se říkalo, trajdy, nad nimiž vládl jeho křehký půvab, a dospěl až k tomu, že sympatizoval se sektou, s tajným národním výborem. Možná, že bral peníze taky od tamtud, jako je klidně bral od královské pokladny. A strýce to stálo nemálo námahy. Musel se odhodlat i k návštěvě u skeptického kastelčikály a příliš zdvořilého maniskálka, aby chlapce po čtvrtém dubnu vytáhl z brindy. To všecko bylo nepříjemné, ale pro strýce nemohl být Tankredy nikdy v neprávu. Takže by byla doba, tahle rozháraná doba, kdy si mládenec z dobré rodiny nemůže dovolit ani partičku faraona, aby proto hned nevletěl do kompromitujících přátelství. Ošklivá doba. Ošklivá doba, excelence. Hlas otce Pirona zazněl jakoby ozvěnou jeho myšlenek. Jezuita stlačený do koutečka bričky, smáčknutý knížecím tělesem, ujařmený knížecí své volí, trpěl na těle i na duši, a protože nebyl tuctový člověk, přenášel i hned vlastní jepičí trampoty do trvalé kategorie dějin. Podívejte, excelence, a ukazoval prstem na příkré vrchy zlaté mušle, ještě jasné v posledním soumraku. Po jejich svazích a na vrcholcích planuli desítky ohňů, táboráky, které v zbouřenecké oddíly zapalovaly noc co noc, jako mlčenlivou hrozbu královskému a klášternímu městu. Vypadaly jako ta světla, která zapalují ve světnicích těžce nemocných za posledních nocí. Vidím, otče, vidím. A myslel si, že Tankredy je možná u některého z těch zlověstných ohňů aristokratickýma rukama rozdmychává řeřavé uhlíky, které planuli právě, aby zbavili jeho ruce vážnosti. Jsem opravdu pěkný poručník, když nechám svého poručence provádět kde jakou pitomost, která mu proletí hlavou. Cesta teď lehce klesala a bylo vidět blizoučko Palermo v úplné tmě. Jeho nízké zabedněné domy tísnily ohromné stavby klášterů. Bylo jich tam na desítky, všecky nezměrné a často ve skupinách po dvou či po třech, mužské i ženské kláštery, bohaté i chudé kláštery, vznešené i plebejské kláštery, jezuické, benediktínské, františkánské, karmelitánské, redemptoristické, augustiniánské. Vychudlé kupole nejistých křivek jako prsy, ze kterých bylo mléko vysáto, se zdvíhaly ještě výš. Ale právě ty kláštery dodávaly městu jeho zachmuřenost a ráz, jeho slávu a zároveň pocit smrti, který nedokázalo nikdy rozptýlit ani zběsilé sicilské slunce. V tuto hodinu, kdy noc už téměř spadla, ovládali panoráma. A proti nim ve skutečnosti hořeli na horách ohně, které zapálili ostatně lidé velmi podobní těm, kteří žili v klášterech, fanatici jako oni uzavření jako oni, jako oni chtiví moci, to jest, jak už to bývá, zahálky. Na to myslel kníže, když hnědáci pokračovali dál krokem dolů. Ty myšlenky kontrastovaly s jeho opravdovým založením. Zrodili se z úzkosti o osud Tankrédyho a ze smyslového podráždění jež ho vedlo k tomu, že se bouřil proti omezením, která stělesňovaly kláštery teď vedla cesta kolem rozkvetlých pomerančovníků a svatební vůně bílých kvítků pohlcovala vše, jako úplně k pohlcuje krajinu. Pach spocených koní, pach kůže z čalounění vozu, pach knížete i pach jezuity, všecko odvanula ta východní vůně, která vyvolávala představu hurisek a záhrobních rozkoší. I otec Spirone tím byl pohnut. Takový krásný kraj by to byl, excelence kdyby. Kdyby tu nebylo tolik jezuitů, pomyslel si kníže, kterého kaplanů v hlas vytrhl z nejsladších předtuch, ale hned zalitoval nevyřčené hrubosti a klepl velikou rukou do tříroháku starého přítele. U vězdu do předměstí u Airoldiovy Vily zastavila povoz hlídka. Apulské a neapolské hlasy vyhlásili stát, ohromné bajonety se blízkaly v oslnivém světle lucerny. Ale jeden poddůstojník hned poznal knížete, který tu seděl s cylindrem na kolenou. Promiňte, excelence, jeďte dál. A naopak poručil jednomu vojáku vylézt na kozlík, aby je neobtěžovali na dalších stanovištích v úseku. Přetížená brička jela pomaleji. Zabočila kolem Vily Rankybilů, minula Červené země a zahrady Vila Franka a věla do města Makeckou branou. V kafé Romers, v čtyřech rozích pole, se smáli důstojníci strážních oddílů a srkali ohromné mražené limonády. Ale to byla jediná známka života v městě. Ulice byly opuštěné. Zvučeli jen kadencovanými kroky hlídek, které obcházely s bílými šerpami přes prsa. A po stranách stálý bas z klášterů, opatství z hory, stigmata, křižovníci, teatýni, tlustokošci černí jak smola, pohroužení ve spánek, který se podobal nicotě. Za dvě hodiny se pro vás vrátím, otče. Dobré modlitby. A ubohý Pirone zaklepal celý zmatený na klášterní bránu, zatímco brička se vzdalovala uličkami. Kníže nechal povoz před palácem a pustil se pěšky za cílem své pouti. Cesta byla krátká, ale čtvrt vykřičená. Vojáci v plné zbroji, takže bylo jasné, že se potají vzdálili od oddílů utábořených na náměstí, vycházeli s lesknoucíma se očima z nízkých domků, na jejichž drobných balkónech prozrazovala bazalka, jak snadno se dostali dovnitř. Zlopověstní klackové v širokých kalhotách se hádali v hrubém tónu rozlobených sicilanů. Z dálky zaléhal ohlas výstřelů, které uklouzly nervózním hlídkám. Když prošel tou končinou, ulice vyústěvala k zátočině. V starém rybářském přístavu se kolébaly poloschnilé bárky a vypadaly jako prašivý psy. Jsem hříšník, já vím. Dvojnásobný hříšník. Před přikázáním božím a před stelinným lidským citem. O tom není pochyby. Zítra se vyspovídám otci Pironovi. V duchu se usmál při pomyšlení, že to asi bude zbytečné, do té míry musel mít Jezuita jasno o jeho dnešních pochybeních. Pak se zase pustil do krkolomných úvah. Řeším, to je pravda. Ale řeším, abych nehřešil jinak hůř, abych se dál nevzrušoval, abych si vytrhl ten tělesný osten, abych nebyl zavlečen do horších nesnází. Pán to ví. Přemohla ho rozcitlivělost nad sebou samým. Jsem ubohý, slabý člověk. Dumal, zatímco těžký krok dusal špinavé dláždění. Jsem slabý a v nikom nemám oporu. Stella, to se snadno řekne. Pán ví, jestli jsem ji miloval. Vzali jsme se, když mi bylo dvacet, ale ona je teď příliš panovačná. A taky příliš stará. Pocit slabosti ho přešel. Jsem ještě muž v plné síle. A jak mě může uspokojit žena, která se v posteli před každým obětím pokřižuje, potom ve chvílích největšího pohnutí neumíříci než Jezus Maria. Když jsme se vzali, mě to všechno vzrušovalo, ale teď mám s ní sedm dětí. Sedm. A jak živ jsem neviděl její pupek. Je to v pořádku? Skoro křičel, vydrážděn ve své výstřední úzkosti. Je to v pořádku? Ptám se vás všech. A obrátil se k portálu. Skutečná hříšnice je ona. Ten uklidňující objev ho utěšil. Zabušil rozhodně na Mariančiny dveře. Za dvě hodiny potom už byl v bričce na cestě zpátky spolu s otcem Pirónem. Otec byl vzrušen. Spolubratři mu otevřeli oči. Politická situace je mnohem napjatější, než se zdálo v odtrženém klidu Vili Salinu. Jsou obavy, že se Piemontané vylodili na jihu ostrova někde u Šaky a úřady zaznamenali mlčenlivé vření mezi lidem. Městská chátra čekala na první znamení, že moc ochabuje, aby vyrazila a drancovala a znásilňovala. Mezi otci byl poplach a tři nejstarší poslali odpolední zásilkou do Neapole s listinami kláštera. Pan nás ochraňuj a ušetři toto nejsvětější království. Kníže ho skoro neposlouchal, pohroužen do ukojeného poklidu, poskvrněného odporem. Marianka si ho prohlížela velkýma temnýma očima vesničanky, vůbec se nezdráhala, byla pokorná a úslužná. Svého druhu Bendíko v hedvábné spodničce. V okamžiku, kdy se obzvlášť rozplývala, uklouzl jí výkřik knížáku. A ještě se nad tím se zadosti učiněním usmíval. No, bylo to určitě lepší než ta monša nebo Mont saint Blanc, která provázela podobné chvilky usáry, pařížské kurvičky, ke které chodil před třemi roky, když mu na astronomickém kongresu udělili na Sorboně zlatou medaili. Bylo to nepochybně lepší než Mon A mnohem lepší než Jesus Maria. Aspoň nebrala jméno boží na nadarmo. Marianka byla hodná holka. Příště, až k ní půjde, přinese jí tři lokty rudého hedvábí. Hm. Ale přitom, jaká žalost to příliš ohmatané mladé tělo, ta odevzdaná nestoudnost. A co byl vlastně on sám? Prase a nic jiného. V mysli se mu ozvali za verše, které náhodou četl v jednom pařížském knihkupectví když listoval v knížce, sám už nevěděl čí, někoho z těch básníků, které Francie napeče a zapomene týden co týden. Znovu se mu objevil před očima sloupec neprodaných výtisků. Ta stránka byla to sudá stránka a znovu slyšel verše, kterými končila výstřední báseň. Seigneur, donnez-moi la force et le courage, de regard mon cœur et mon corps sans dégoût. Ale zatímco si otec Spiro dál lámal hlavu s jistým Farmou a jistým krispym. knížák usnul v jakési zoufalé euforii, ukolébán klusem hnědáků, na jejich štlustých zadcích se odrážela světla z lampiček kočáru. Procitl zase v zatáčce před vilou falkoneriu to je taky pěkná figura. Rozdmychává oheň, který ho stráví. Když se ocitl v manželské ložnici, pohnul a rozněžnil ho pohled na ubohou stelu s vlasy pěkně urovnanými pod čepečkem, jak spí a vzdychá v ohromném vysokém mosazném loži. Sedm dětí mi dala a byla jen moje. Místností se ploužil pach Baldriánu, poslední stopa hysterické krize. Ubohá je steličko. Zalitoval, když se ukládal na lože. Hodiny míjely a nemohl usnout. Bůh svou mocnou rukou mísil v jeho myšlenkách tři ohně. Mariančiny něžnosti, oheň francouzských veršů, a zlobný oheň hranic na horách.